Tak přátelé, krásné odpoledne, jsme na pátém, v pořadí už pátém ročníku Guláš Festu ve Vítězi. Pan starosta slavnostně zahájil a na nás bude provést vás videem, zvukem dnešním pátým, v pořadí už pátým ročníkem. Jdeme na to, představíme si jednotlivé týmy, které se v 9 hodin a 30 minut pustili do vaření kotlíkového guláše. Jdeme na to. Tak jsme přátelé u týmu číslo 1, který jako jediný použil jehněčí maso, tak to bychom doporučili vaší pozornosti. Teď vidíme poslední detail, jak se zakončují přípravy. Máme stále ještě dost času, začali jsme o 30 minut dříve než v předchozích ročnících. Guláš se krásně míchá a pokud u toho máte i zdatné pomocnice, takže všechno krásně. Všechny týmy, kromě dvou, použili hovězí maso, právě tahle jedna výjimka, jehněčí maso a samozřejmě myslivci. Tým číslo 1, děkujeme. Tým číslo 2, hovězí maso, hospůdka Sokolovna. I tady jdeme do finále, máme ještě téměř hodinu do dokončení, tak už budeme jenom mladit, aby guláš měl tu správnou barvu, aby se omáčka zakulatila, aby všechno dopadlo na výbornou a i tenhle účastník je připraven porvat se o některé z prvních míst na Guláš Festu roku 2018.
Tak v pořadí třetí tým z 15 celkových Pekelná kuchyně. Přichází k nám vrchní pekelník. I tady se podíváme na to, jak vypadá hladina jejich guláše, tajné suroviny i úplně známé suroviny typu sádlo, cibule, naprostá klasika v přípravě guláše. I tady všechno na výbornou a poslední hodinka na dokončení výsledného díla. Děkujeme týmu číslo 3 Pekelná kuchyně. V pořadí čtvrtý tým. Hromada dřeva, oheň, šleha a krásná hladina. Úžasná barva, skvělý tým, dostatek alkoholu, detail na maso. Děkujeme, já musím zůstat u mikrofonu. Farmáři z Klondajku a jejich hovězí klasika, klasický guláš, který na gulášfestu nesmí chybět. A i oni mají zhruba hodinku na dokončení, i tady v finále všechno vypadá nádherně. Děkujeme i týmu číslem 4, farmářům z Klondajku, díky moc. I tým číslo 5 nezanedbal přípravu, jeho guláš tady zatím míchán v tuto chvíli největší vařečkou, nebo alespoň vařečkou s největší plochou. Je tady nám umožní detail a pohled do svého kotlíku. Zdá se, že pro všech 250 degustačních karet, tedy celkem 500 ochutnávajících lidí, bude dostatek porcí, tak děkujeme. Barva vypadá náramně, chlapci, děkujeme. Těšíme se i na váš guláš. Díky moc. Lysická gulážová šestka a skutečně i stan s číslem 6. Barva vypadá trošku jinak, ale tak je to správně. Každý guláš by měl být trošku jiný. Poslední mávání do kamer. Guláš jako tří děvčátek. A těšíme se, můžeme si to klidně zaznamenat i na kameru. Dívejte se, přišli jste akorát včas, protože my to teďka budeme zahušťovat a přijdete úplně tomu nejlepšímu, co teďka bude, dívejte se, náš šéf kuchař to teďka malinko ochutí ještě a budeme zahušťovat a to bude úplně top teďka. Zeptáme se tedy pro detail, pro zvídavého diváka, čím budete zahušťovat? Čím budeme zahušťovat, pane kuchaři? Hladkou moukou. Takže hladká mouka, někde chleba, liší se i přístupy k zaúčtování. Jedeme na klasiku, tedy hladká mouka. Děkujeme, to je tým číslo 6, i ten a jeho příprava jde do finále. Tak přátelé, tohle je tým číslo 7, který uzavírá tu první polovinu soutěžních týmů. Gulášparta, úžasná barva, i tady nám krásně a náramně plápola oheň. Dřeva nezbývá už tolik jako u ostatních týmů, takže topili pod kotlem na plný výkon. I tady mají zhruba hodinku na to, aby dokončili svůj soutěžní guláš na 5. ročníku Gulášfestu ve Vítězci. Budeme držet palce. Každý z členů v jiném týmovém triku, ale dohromady je to parta, která se postará, věříme i oni, o ten nejlepší guláš. Jdeme na to a přehrajeme se do druhé půle soutěžního pole. Soutěžní tým číslo 8. Pánové, zeptáme se, jestli nás necháte podívat se, nahlédnout pod vaši pokličku, pod pokličku toho, co tady připravujete. Ale všude, jak vidíte, jsou přípravy v plném proudu a už opravdu se dolaďují jenom poslední detaily. Tým A je to, který poznáte nejenom podle soutěžního názvu, ale podle triček, které mají připravené. A týmově vznikaly. I on nám dovolil nahlédnout a i tady vypadá všechno na výbornou. Věříme, že se vám zbíhají sliny stejně jako nám a těšíme se na druhou hodinu, kdy se i váš guláš dostane do jedné z 250 degustačních mističek. Děkujeme. Tým číslo 9 s atraktivní pekelnou posádkou. I tady nás nechají nahlédnout nejenom do jejich výstřihů, ale také do kotlíku, kde se připravuje fantastický guláš, který zatím musím říct, že má fantastickou konzistenci. Zdá se, že tady už je i zahuštěno a jdeme do finále. Uvidíme. Máme na to ještě 50... asi 3 minut. A ještě není zahuštěno i přesto, to vypadá ale skvěle. Tak moc děkujeme i za tenhle soutěžní pekelný tým s číslem 9. Z pohádky do pohádky a jejich pohádkový guláš. Děkujeme. Tak další soutěžní tým, tentokrát už kulaté číslo 10. I jeho guláš zdá se být ve finále a děláme poslední úpravy a dáváme mu čas na to, aby se stal tím správným soutěžním gulášem. Je tady krásně se táhne, probublává plný kotlík a podíváme se i na detail. Pozor, máme tu vařečku, která nám vyloví a dá nám nahlédnout. Už to housne. Máme barevnou kameru, tak věřím, že se k vám dostane úplně všechno. Zatím guláš bez přídavku alkoholu, všechno probíhá. Děkujeme. Tým číslo 10. Tak 11 není jenom nejoblíbenější české pivo, ale také soutěžní tým Svitavských Baštýřů. I tady máme kotlík, který vypadá, že už pozor, ale tady bych si dovolil detail. Tady pod kotlíkem, mezi tím, co se všude topí dřevem, tady přikládáme špekáčky.
Tak tady už nám to dostalo úplně jiný přesah a pokud děvčata nám ukážete i kotlíček, tak budeme moc rádi. A můžou i chlapci samozřejmě, kdokoliv z týmu. Je to panská záležitost, počkáme tedy na předsedu týmu, aby nám tady rozkryl tajemství proutěného kotlíku. Těšíme se. Jo, pozor, on je stydlivý typ, ale guláš je ano. Ne, stačí jenom, když nám ukážete guláš, tančit nemusíte, případně až potom. A i přesto, že jsou to rybáři, tak mají ale naprostou hovězí klasiku. I tady se krásně omáčka kulatí a vypadá všechno tak, jak vypadat má. I tady rozšířená hladina ukázala, co se skrývá pod ní a věřím, že se máme na co těšit. Tým číslo 11, Svita Štíba 4. Děkujeme. S rybami to letos nevypadalo dobře, ale s vaším gulášem určitě ano. Děkujeme. Tak 12 štamgasti, stejně jako mnoho návštěvníků Vítějevského gulášfestu, kteří chodí stále už po páté, tak štamgasti tým číslo 12 i tady zvedneme pokličku, podíváme se guláši pod cukinku a vypadá to opět skvěle. Nádherná barva. Ještě nemáme zahuštěno, ale všechny týmy postupovaly letos hlavně v přípravách na začátku na chlup stejně. Všichni začínali velkou porcí cibule a domácím sádlem. Tak děkujeme. Je to tak, hlavně neskazit závěr, nepřepálit začátek a všechno je v pořádku. 12 štamgasti, děkujeme. Tak tým číslo 13, tým bez kterého by Gulášfest nebyl tím pravým, tak jsou to samozřejmě myslivci od břízy zelené. Tak mistr kuchař přichází, my se podíváme pozor na jejich guláše, který je i tentokrát letos čerstvé zvěřiny, žádná mražená věc, ale opravdu čerstvé suroviny a když u toho je mistr kuchař, který se nám nedávno pochlubil, no před chvílí pochlubil s tím, že připravoval stovky porcí v různých restauracích, tak si poradí určitě i s tím gulášem. A víme novinku, víme, že u vás můžeme ochutnat i boršť, tak pokud nás necháte nahlédnout i na boršť, tak se rádi podíváme. Takže se jdeme mrknout a pozor, přátelé. Je to včetně zakysané smetany a všechno, co k borši patří. Já přijdu, takže porci mi tady prosím nechte. Naše kamera už o tom ví a já to pak s ním úplně sám. I tohle je jeden z týmů, kde ten záběr můžeme začít už jako poněkud ze široka, protože je to tým, který nevsadil jenom na guláš, ale vsadil i na výzdobu stánku, tak jako vždycky. Je to 14, přátelé, beru to velmi vážně, sovětská polní kuchyně. A pokud vás zajímá nejenom guláš, ale i všechno, co se týče druhé světové války a ruské armády, tak to tady můžete zhlédnout. Vzácné věci, úžasné motorky, zbraně a taky nástěnka. Letos poprvé chybí polní kuchyně, ale to vůbec nic nebere na tom kouzlu, které tohle parta umí přivést na každý rok Guláš Festu. Guláš vypadá náramně a jejich expozice také. Tak můžete ochutnat skvělý guláš a taky se dozvědět mnoho zajímavých informací o ruské armádě. Tak děkujeme za váš přístup. Děkujeme tým číslo 14. A pozor, přátelé, s naší kamerou 15. Možná bychom mohli švenknout klidně a vzít to možná úplně nečekaně odprava, kde vidíte všechny tajné suroviny guláše, tedy od skotské přes všechny typy alkoholu. A protože to je stánek, který se každý rok těší největší pozornosti a překvapivě ne kvůli guláši, ale kvůli tomu, jak vypadá právě jejich expozice, kolik energie a námahy tomu dávají. Takže po Černé perle, Egyptě a dalších. Zajímavých kreativních přípravách je tu dneska salún, ale mimo jiné samozřejmě nezapomněli ani na hovězí guláš, který samozřejmě Gulášfest dělá Gulášfestem. I teď se můžeme těšit na jejich výsledek, ale i kdyby ten guláš vůbec neuvařili, tak za tuhle partu jsme tady hodně rádi a na jejich guláš se samozřejmě těšíme. Pánové a dámy, teď si dáme něco z trochu jiného soudku, dnes už snad naposledy. Něco ze soudku uměleckého. Z mého srdce vřelého a za vašeho obrovského poplesku mi dovolte přivítat hvězdu našeho salonu Tornádolu! Když v báru houstne dým, tu nad ligérem svým, já jsem, že přijde on, mého srdce šampion. Co má, já ráda dám, kdy přijde on, což já to vím, a v baru zas houstne dým. Hele, vždycky pro všechny, dneska bude karta. Hrej, drink whisky. Dělej.
suchánku, krej. Arizonská oprodavá svola. Myslíme, že pálenka z Petru. Si píš? Bravo! To byla moje misky! Přijeteli se lihovin. Vaše kolty. Budou ještě rychlejší. Budou. Nebudou. Ale nebudou. Ale nebudou. Mužu zóna, karty, šustí, kulky, psučí, krávici tu plně pučí. Cítím se v té pohodě, jako ryba ve vodě. Arizonských mužů plémě, k ženám chová se tak jemně, džentlmeni ranou pěstí, hrubiánu mraví pěstí, ve znamení pokroku střílí rovnou od boku. Svečinka! Co mě to sem táhneš? Ty jsi páka! Ona potřebuje pořádnou whisky! Dej si ji! Když ne, je ona... chcánky celou dobu! A pej! Co to? Přišel zákon! No a co? Máte zákon! Dám ty posránku! Máte machry a hejzl máte na chodbě! Dáš do ní? To je moje kolo! A je buchta, chceš jenom do huby? Do druhou do ruky! Co tam bude kopoji? Dám si sklenici kolálku a limonády. Limonády říkáš, jo? Ano. To nemám. Sanky, tady nepijem. Jednoho super cloumáka si dáme. A jo, to bych měl? Může být? Dvojtej. Nesměl to dvojtej mu sam dali. Jaký je výpad? No, jasně. Jaký pak zraní? Čufněk! Lihovina! Alkohol! Malý dávka! Neuškodí v jakémkoliv množství! Ale tohle zabije! Můj Jule! Jen kolelku musíš pít, abys mohl žít. Jen kolelku a limonáda mě umí postavit na nohy. Oje, jdu si zatancovat.
pořádnej taneček bysme tady mohli dát. Ha! Baby, nebudeš sedět v kloutě! Pojď si trestnout! Přátelé, pátý Guláš Fest, o půl desáté, dali jsme týmům 30 minut navíc, aby všechno stihli odladit tak, aby vám tady chutnalo. My všichni ostatní uděláme všechno pro to, aby se vám tady i líbilo a bylo to fajn. Tak se do toho prosím pustíte. Popřejeme vám dobrou chuť na
pátém gulášfestu ve Vítějevsi. Počasí nám přeje na výbornou. Stěžovali jste si na teplo, stáhli jsme volume teploty doleva. Máme to tak akorát, aby nám tady bylo pěkně od sektoru A1 po sektor A9. Tak to tady můžete projít. Všechno ochutnávejte, dobře zaznamenávejte, kartičky odevzdávejte. A přátelé, dnes je to také o nejlepších koláčích, svatebních koláčích. Tak i ty se tady letos odborná porota bude ochutnávat, protože s každým gulášfestem je jeden sladký zázrak, kynuté buchty, tažený závin, bábovka, případně něco tak jako z těch surovin a jejich kombinací. Tak letos to jsou svatební koláče. Nedá mi příležitost, na co bych si tak stěžoval. Když si báječnou ženskou, vezme báječně jinak. Over.
Přátelé, nejhezčí svatební koláčky, třetí místo, Iveta Zahrádková. A je tady s námi, jo, děkujeme. Takže šup na paletu, obalíme vás smrštitelnou fólií a odvezeme na dovolenou. Nejhezčí svatební koláčky, druhé místo, Eva Jeřábková. Nejhezčí svatební koláček umí a na prvním místě je Alena Kolmanová. Tak to byly, přátelé, nejkrásnější koláčky. Tentokrát to bude o nejchutnější svatební koláčky, tak vidíte, jsme hodnotili, jak jsme uměli, aby se ceny dostaly opravdu na každého. Za třetí místo Jana Rumlerová. Už to krásný příjmení. Rumlerová. To, co tam přidává, to je jasný, tak ano, tady je diplomeček. Tak samozřejmě upečená medaile. Tak jdeme na druhé místo. Nejchutnější svatební koláčky. Alena Kolmanová. Tak přichází Alena. Šokovaná. To jsem opravdu nečekala. A přátelé, tady je první cena, bude kolektivní a budou to Kuchtíci Trpín. Kuchtíci Trpín, chlapi zůstali na fleku. Držej piva, jasně. Někdo to oddřít musí. Tak samozřejmě jako vždy hodnotná cena obraz jeleném. Přátelé, jdeme teďka na cenu nejlepší guláš, cena diváků. Třetí místo. Guláš Partia. Tak přišli jenom dva teda. Ne, pozor, jdou i další. Jak se rozdávají ceny? Přátelé, historie se opakuje. Druhé místo. Ještě na prvním ročníku bych tomu nevěřil, protože tahle parta, jsem byl rád, že vstala ráno. Dneska jí patří druhé místo v ceně diváků. Limonádový Joe!
Ano. Ani nevíte, jak se tohle bude hodit, tekuté mídlo pro každého. Hlavně to nevypíte, jo? Znáte se. Nevím. Zás budou bubliny ještě příští rok. Všichni jak pytel. Tak jdeme na první, přátelé, tak je to tady. Cena diváků, rozhodli jste to vy a tenhle guláš vám chutnal nejvíc. Kuchtíci z Trpína! Takže kuchtíci z Trpína, nebylo to žádné utrpení, ba naopak. Tohle partě jste dali v rámci vašeho hodnocení největší počet bodů. Takže závistivé pohledy vás ostatních směřují právě na trojici nejlepších gulášů, alespoň podle vás, podle vašeho hodnocení, jako divácké poroty, tedy z lístků, které jste odevzdávali. Děkujeme. Tohle, my jdeme na udělování cen odborné poroty. Tak přátelé, třetí místo a tenhle tým už poprosím, aby tu zůstal na třetí příčce, abychom měli krásnou finálovou fotku. Třetí místo, Gulášfest Vítějeves 2018. Cena odborné poroty Farmáři z Klondajku. Provázeny hysterickými výkřiky faninek. Přicházejí, dostávají diplom. A samozřejmě jim patří třetí příčka, tedy jedna paleta nad zemí. Je tady dostávají dárky, barvu het, pařečku a sprchové gely. Jdeme na druhé místo. Odborná porota řekla, že tohle místo patří svitavským baštýřům. Tak druhé místo pro vás, dvě palety nad zemí, diplom, dokázali to. Tady už nám ceny začínají příjemně cinkat. A jak říkal je u stánku, limonádový Joe, alkohol v malých dávkách neškodí v jakémkoliv množství. První místo, zpátky do pohádky! No, dobrý, no počkej, moc se netřepej. A tady s dovolením ještě diplomeček. Tak, tady už se nese putovní kotlíček, na kterém jsou vryté štítky třech předchozích výherců, nejsou čtyři, protože na první ročník ještě tahle cena putovní nebyla. Velký potlesk všem, toto jsou přátelé vítězové pátého ročníku Gulášfestu ve Vítějevsi s ročníkem 2018. V první řadě bych chtěl poděkovat Ondrovi, který nás celým tím pořadem provázel velice zdatně, takže Ondřej, my ti děkujeme. Pak bych chtěl poděkovat celému realizačnímu týmu, který se o to postaral. Pan Štěpánek, pan Bubla, paní Štěpánková, Tereza a dalších asi 30 lidí, kteří to pro vás všecko připravili. A můžeme se těšit na další ročník, který bude už šestý. Já vám všem moc děkuju. Naschledanou.